večer. Kdyby by tu nějaký dítě. Štěpáne, pojďme. Tam se nebojíš. Ne, nebojím se tebe. Tak proč se schováváš pod tím stolem? Ale jsem se tě nebojil. Ty jsi byla na dole. Jsi byla hodná, tak mě nikam nevedla. Jo? A bál jsi se? Bál. Tak vidíš, tak teď se nás bojíš, jo? Předtím jsi se nás nebál a teď? Pojď ke mně, pojď. Máme se to mají, jestli zlobíš. Tak si děkuju. Děkuju. Tak pojď na Mikuláše a povídej jim básničku. Řekneš mi básničku. Uvidíš, to je ještě šikovná. No, a jsi taky dárečky od nás. A nezlobíš maminku. Vůbec ne. Mám se jí zeptat. Maminko, zlobí ti Januška. Nezlobí. Tak ty jsi takhle hodná, jo. Tak ti můžem dát dárečky. Ani jako dej Jaruce dárečky. Dobře, dám Jaruce dárečky. Prosím. Tak když jsme byli takhle hodní, tak to mi zase přijdem příští rok. Bojím se. Máš asi prasovat. Jo, pojď Jaruško. By si nic nedostal, přijel by Lucifer a víš, co by se stalo? Šel by si za mě topit do pekla, no. Já jsem to nechtěl. Vidíme na dědička za babičku, co? Co ty na to? Kdyby jsme se vzali babičku, jo? No, vem si babičku a my se vychápeme na dědička, co? Máme si vzít babičku. Jo. Jseš teda. Tak se mi podívej. Hele, koukej. Když je tam. Po čerta, ten by si tě mohl vzít do pekla. Tak pojď si hodit ti něco přinesli pěkně. Zatancuješ mu. Pájo. Pavlínko, ty byla hrdinka, veď. Ale tam máš nějaký dárečky, anděl má. Pojď, ty dá dárečky. Místa přišla mistrová, Verka mi říká, sedni si tam na ty místa. Říká, já se nebudu, dám se. A jsi tam rád, jo? Tak, jak bylo se dělat, ty byla, ty nemá dělat. Ne, kdo?